Taky už je vtipně, takhle malý unavený. Začekáme se na vás pokud, můžeme jet zase. Takže razíte. No, máš na vás pokud. Já si myslím, že on už je nějaký osmej. Tam nevím, to víš, kam jsou až ceny. Podle mě jenom první tři. Já si myslím, že více není. Maximálně, že těch do 10 na retraku, takže jim to pak umožní dávat ten koš, tu košíkovou, ale jinak to stejně nejsme. To stejně nejsme, no. Malo, přidej mu, teďka to překvory a jeď. Mají pecky. Taky pecky, přesně tak, vole. Jsi tam jako já. Tak, a teď bude důležitý ten posuv, vole, přicouvání. Teď tam souhnul ten posuv doprava úplně, to je na bomby a začít to tam točit. Teď to tam, tak, to je ono, to je ono. Dobře jdeš. Tak, přesně tak. Takhle, jak jsem jel já, vole. Teď si dám posuv. To je ono. Luxus. Dobrý čas. Pojď, pojď. Měl 2.07. To mi to nadával. Pustý. Dobře jdeš, pojď. Má dobře totiž nabraný ty. Ty potvory. Jo, ty koule. Kruhy. Opisel 1.58, 1.59 a měl 2.07. 2.05.